Jsem chobotnička. A na hvězdné manýry nejsem vážně zvyklá. Skromná. Ve všech svých chapadlech cítím, že to bude pořádná jízda. A myslím, že více srandy v našich magických vodách není vůbec na škodu. Krátkej sestřih také. Tak buď je nakrátko, nebo má ráda lidi nakrátko. Ano. Je to tady fascinující. A to jsem procestovala celý svět. Až do moře na tajemném východě jsem doplula. Ne doplivla. Doplula, tedy doplavala. Aby taky diváci na Slovensku rozuměli. Děkujeme. Já tak daleko nedoplivnu. To vím určitě. Když vyhraju tuhle show, třeba mě pozvou zpívat na Grammy nebo na Oscary. To by bylo fajn, protože chobotničímu zpěvu rozumí téměř všude. I v Carnegie Hall. To je zpívající letuška v tom případě. Chobotnička. Zlatá maska. Už v neděli večer na Primě.